Nazdar lidi, tady je na kaši a chtěl bych se vás zeptat, je tu někdo, kdo jde zítra, čili v sobotu 29.3. na turné LP v Plzni do Teska? Jestli jo, tak mě tam možná uvidíte. Problém je, že nevíte, jak vypadám. No, hodně štěstí s tím mě najít. Každopádně budu rád, když někoho potkám. A pokud byste viděli někoho, nějakýho týpka okolo 20 let, tak se nebojte za mnou přijít. Oslovit mě budu hrozně rád za každýho, kdo ke mně přijde. A pokud nikdo nepřijde, nevadí. Jdu se tam stejně jenom podívat, nebudu tam jako host. Prostě tam jdu jenom okouknout tuhle tu akci. Tak to bude všechno, jenom jsem chtěl vám dát takhle vědět. A mějte se pěkně, tak ahoj.